Asi nás vysazují, bráku. No, to mu ver. No tak to je super. Počkaj, si tu predevnu, zvolím do teba. Já, proč mě spíří nikdo? Já len teď, počkaj, ale teď bolo tam skoro pištol. Ja som tu hru dával ešte aj potichšie, aby to nebolo tak nahlas, lebo sa vyprávame, víš, tak strašne streľbu je očuť. Tak počkaj, ja sa podívam, nastavení, odejít možnosti, možnosti to bude asi ne. Áno. Zvuk, hlasitosť hry. Hlasitosť hudby. Daj zvuk, dobrý. Zvuk, tam to bude. Dobrý. Já jsem si to dával asi tak do čtvrtky, takže malo by to já taky okay. Právě, ale já nemám kver, já mám jenom pistolku. Však kver ještě len dostaneš, to je první level. Počkej, já jsem si nezebral lékárny. To! Dobré. Můžeme jíst? Můžeme jíst. Tak jdeme? Jep. Jdeme na to. Jedeš? Se vidíme. Bacha. Dobre, ja trenalím nestem. Kámo, ty si jak na neho nabilo? Hej! Ale víš, že teraz keď hráme takto, tak tam nebudem mať to, čo sa budú rozhodovať medzi mnou a tebou, čo budú živiť. To som nechtiel, ja som spel do svojho teammatea. Kámo, to je hrypa za to. A jinak... A sakra, mám boomera na sobě, brácho! Počkaj, počkaj, nevidím, já jsem na zombie potěrat. Musím se dostat k tebe. Dostanem, idem. Kámo, nemám náboje! Jsi v pohodě? Nevěděl jsem se k tebe dostat. Zabereme a teraz utekaj, protože idem vyprovokovať. Máš munici, brácho? Nemám municiu, ale teraz iba je odtiaľ preč. Navábel som ich. Ja si beru adrenalin, kdyby náhodou bylo potreba. Kámo, to je hrežba toto. Náhodou hru Day World War Z nemáš, čo? Rebi. Hey, ešte, že nám NPCčka pomáhajú, než by sme boli pekne v prdeli. Wow, počkaj, čo je to? Počkaj, tu není nič. Kde si? Bacha na one, na okre, lebo tam sa zrúbe žiadne nikdy žiať. Kau! Kámo, ale chuje. Som ho dobil. A jinak používáš aj tyto kranity, granáty a takéto veci. Bacha, Charlie. Dobrý. Si... Počkej, já jsem si vzít lékárnu a mám 6%. Kámo, tak ty si to... Bacha, boomer je tu. Púšol mi do psíku. Bacha, venku je. Kámo, to je hnusár. A toho zeleného slizu, keď ti boomer pusne do psychu, to zbavíš tak, že sa budeš pohybovať. Jdeme dolu. Juuu! Počkaj, nestrieľaj, pusti ma, uni. Áááá, pozor! Pozor, hýbaj ho tam. A či ho môže strieľať do nich. Kámo, my horíme, bacha na to. Bacha na čakýho, čakýho si tam bude. To si dobře, nezbaví se ale tak lásko, pokud ti volá do prdě nezachrání. Já tě ani neslyším přes tu střelbu. Vaka, Hunter.
sklade prešlo. Dober tyto veci. Dobre. Bacha, čaky. Nemám náboje, nemám náboje! A ešte mi skočil toxic tu. Pomôžte mi niekto, pomôžte mi! Ja za koho vlastne rám zajane? Pozor, proti nám, proti nám! Toto ma hýluje. Jo, ja mám ešte adros, takže si môžu spíšnúť ešte adrenalin. No moc mi to teda nehodilo. Čo ti nehodilo? Adrenalin ti moc nedá, adrenalin ti len tak oblázni hlas. Na chvíľečko by si neumral. Právě jsem vzal něco velmi užitečného. Dočkaj, ty nemáš oné. Ještě jsem, já nemám nic, počkej. No dobré, heal, jsem tě... To je nějaká zbraň, já mám furt jenom pistolku, ty. Však já mám len pistol, ďalšiu dostaneš až dnes končí. Hunter. Pekne! Pekne si im to tam šupol. Pekne! Toto sa nikdy neobrejme. Boli dobrý jatka. Dobre, podoviťaľ, podoviťaľ. Viem ti kryť prdo, podoviťaľ. Podoviťaľ, keď ty. Si tu? Kde si? Tady, tady. Podoviťaľ. Jo, já jsem se musel prostřílet, víš, já jsem se musel prostřílet tam. Jasné, jasné, pohodě. Přece tam ty killy nenechám, brácho, ne? To mi je jasné. Coach. Á, fajn, dalo nás to, že ideme, oné. Jeden, dúfam, že to pôjde tak, že nebudem musieť nastavovať za každý novú misiu, lebo chcel by som to pre všetko. Aby sa to dalo. Get ready. I get the feeling we might have company when this door opens. Musíme mi páčiť dveře, hele. Vieš, mám nový kvier na zemi. Vidíš, ako... Je tu zbraň! Baka. Hunter. Bože, čaký ty toxiky, jak ich nenávim. Kámo, je mesto super kovať. Preto to tak milujem túto hru. Bože, také fajn. Tu máš oný kver, aby si chcel na výmeť. Ja zeberom lekárničku, nemôžem, mám. Dobre, nevidím ani prdiel a môžeme ísť do zaplatci. Si tu? Adrenalin, teraz budem nabejtený. Somebody shot me, sorry, detke. Kámo, keď si dáš ten adrenalin, to je aký by si mal zalahnuté bucha. Jo. Ja sa tady snažím jenom ťa sledovať, kámo. Tak, tu sme venku, poď. Tu máš oné tablety. Máš málo hýlny z tabletka. Kámo, to je rejko. Sme tu? Dobre, poďme do dolného, do domčeka. Takže tým je tady. Nemáš tam vepředu někde nějakou zbraň? A tady jsou zbraně. Kámo, šla jsme oné. Sejhauze. Ty pak vybereme. Kámo, 112 kilo máš, dobré. Samozřejmě první repy, druhý abakaz, že jo. Kámo, vedieš, ukáž. Tak to má být to, nejlepší prostě. Speciální hýfikovaný máš 4. Já mám 2. A? To jsou ty, čo tak svítě na oné. Na fialové.
obranář, no, to nevím, no. 112. A jenom kousek jsi byl za mnou, brácho. Dobré, to je dobré. Dobrý, tak já mám konečně samopal nebo něco. Tady je lékárna Abakazy, jestli si chceš říct. Já vím, ale hlavně si se beru, ne. Já nemůžem. Náboje? A co tu máme za query? Já mám query, já mám zbraň. Samopal takovej. Skorpiona nestím. Samopal jsem s těma já, ale není. A zeberem si skorpiona. Počkej, já se hýlněm ještě. Já ho mám taky právě. A nejlepší je, když pak seženeš to laserový zaměřování. No, a to bude onom. No dávaj, otváraj, jdeme. Je kriketovka, by si chcel. Počkej, protože ti to nestrelej, prv vola, že ti ukážem, tyvo, jaká sranda. Pojď. Nerozumím. No, neskoro. No, ten je jaký odolný. Kámo, vole, ako tu máme husto. Hej, čo je? Potrebujem hlasnúť, hantere pri mne. Kámo! Tu ti pomoc. Ja som mrtvý. Roztrhol ma hanter, kámo. No ja už som mrtvý, on mi taky nepomůže. Kámo, to čo bolo toto? Jsi znehybněný, no musí mi pomoct. On tě dvíhne. Teď jak vás oživíme, Abakaze? No už asi nijak, já nevím. Tady leží další, no? NPCčko ho oživí, ale mě už asi neoživíš. A jak to, že ty jsi mrtvý? No že mě roztrhá Vanter. Ty jsi bohem tam v kutě? A já jsem išel dopredu. Aha. Musíte, buď sa spávnem, alebo to musíte dohrať, ten Tony. Jo. Tak kam mám jít, ale? Rovno hýbaj a doprava, bacha. Bacha. Rovno a doprava. Doprava. Vráť sa, zle ideš. Doprava. Jak si? Vráť sa. Počkej, tady mám něco. Musíš na opačnou stranu. Takže. Kudy se tady dostanu? Nikudy. Na opačnou stranu, musí se vrátit. Za ty, jak je ten autobus, tady rovno. Bacha. Tady rovně, jo? Bacha, Slava, ano. Bacha. Rovno. Musíš před celý ten level. Ty vole, au, on mě zase tady domláčil. Jdeme? Ne, tady, naspäť dívaj. Hey, I'm reloading. A doprava. Jo, tady mi to ukazuje. Ne, tam, naspak. Tady rovno. A jak vidíš zombáka, dole jsou dvere a doprava. Reloading. Aha, to bylo kropeníčko tohle. Reload. Quit shooting me, Nick. Nick, don't shoot me. Grabbing a shot. Reloading. A ten čo robí, ta se tam zabugovala. Thanks. A jsem na spáku, aha, já jsem za tu spawnul. Aha, jo, pojď brácho, pojď, zachránili jsme tě. Počkej. Ah, fuky. Já jsem dostal tak úplně do ksichtu, dám. Já mám to nevím, že tak, že se to dá spawnovat. Nebo za každým jsem to hrál. Sám, víš. A čím ma Hunter nedostane. Kámo, tedy ma roztrhal smrad, ale teraz ma nějak nedostane. Já už nemám munici, já mám jenom 49, brachu. Nevadí, máš neobutný. Počkej, hen tam vzadu nebolo nič, pojď. Ukazujeme šipkou doprava. Není tam
Myslel jsem, že tam bude brokovnice, ale není tam brokovnice. Pozor, abakazy, tady jich bude asi hodně. No tomu věř, že jich to bude hodně. Je otvorené prostranstvo, ale to je čo, defibrilátor, to není. Kaj. Pozor, vypálil jsem jich, nechodí do toho. Fajn. Po tuto. Jdeme. A ah, tam bola munice, tam mala byť munice, neviem tam. Tam mu tu zombáci sú jaký odolný, hej. Tak spravili jasný. Dobre. To je skrapu. Hunter, zase tu. Smrad. Kámo, nemám lékárničku. Já už, počkej, já ti můžu, jak ti hodím, jak ti hodím? No. Au! Co je, to mě stělo? To je jediný, co jsem měl, brácho, tady to. Pohodě, pohodě, ještě jeli z majinu lékárničku. Je, bacha, čarodějní, kámo, já nejdem po ten čarodějní, co jsem rozkrát. Dávaj, střílej, co se do něj vejde. Já jsem si malé vás zase mrtvý. A ještě dobré, že mě zachraňuje. Dobré, žiješ? Jep. Jsem říkal, že jí dáme. Hele, tady je nějaká mačeta, tu si vezmu. Ty jsi z mačetu? To je to, že uplatním své sadistické sklony. Repinová, že se tě začínám bát, očívaj ma. Ne, to samozřejmě v žertu, bráku. Počkej. Střel do toho, ono to bouchne, no. A mělo by to být... Hunter! Dobře, Hunter. Dobře, vybavený. Odstřelovací nechci, tak já se zvuku to cvenu. Tohle zeberám si jedny, asi se mi budu hodit. Dobré. No, nevím, či jsi to zebral. Půjte, já se na vás tady těším. Tak ty mač... z mačetu. Uj. Pozor, zpátky, au. Kyselina. Jo, dobrý, už je někdo oživuje. Já mám len ty kokso, jaký jsou agresivní, já mám len za... Dobrý. Make sure you use this now. Kámo, keď sa čo nedostaneme do safe house, tak to je mrzuté. Výborné, až jednu gulku jsem mal. Krijem ťa z hora. Dobré. Prášičky a teď se vezmu brokovnici. Brokovnice není na... Nejlepší. Ale už nemám ani lékárnu a ani to, takže... No tak jsme v ťahu potom, tým pádom. Bacha, tady jich bude. Bacha, čekaj. Kámo, ty jsi dostal, rovírek. Děkuji. Bral mi dost, dajzlík. Na teba tank. Bacha, boomer. Lékárničku jsem našel, musím se hýlnout. Dobré. Je tu pine bomba, pojď si zebrat pine bombu, chceš? Ne, dobrý, nech si, já mám zatím 20% a budu opatrný. Kámo, kouč má nechce pustit za bubu. Zebrat bombu? Ale pine bombička je už jaká fajnová. Počkej, nemíňaj si. Kde si? Jdu k nám? Hodíme tam, takto. A nechod tam. Sleduj. Kámo, vypadním strany. Pomozte mi někdo, pomozte mi! Nemám lékárničku, dal by som ti, nemám. Potřebuji lékárničku, aha. Dobre, pojď to dáš. Koľko ti ostáva, no možné. Za chvíľu sme v Seahouse. Trsa mi za zadkom.
25, ono mi ubírá. Já právě, že to je jak to, že musím jít do safehouse. Na to moc nevydržíš. A nejhorší, lékárnička, pojď si zebrat. Tu máš aj oné, to laserové zaměřovatko. Tu si vyber zbraň, jak chceš. Děkuju, děkuju. A tu máš to laserové zaměřovatko. Pro mě se vynikající. Jsi hlnutý? Ammunition. Ne, já jsem mu AKčko. A tu máš oné, to laserové zaměřovatko. Tady jsou odstřelovačky, uuu. Ale toto není nákup potravinách, já si vyberám a jdeme. Jdeme, jdeme. Hej, oni už mají ty lasery ty od nás a já nemám ten laser ještě. Však tu máš katulke. Nenamontovalo se ti to automaticky. Tuto. Did guy just tell us to take his guns and come upstairs? No, chlapík jste teraz kolu, kámo, takže teraz musím jít běhat za kolu. Jdeme? I'm guessing you four would be headed to the evacuation center at the mall. I also know the road is blocked. But I can clear it for you in exchange for you running over to the store next door and picking me up some colas. Dobré, on si kolu, takže jdeme zabrat kolu. Máme otevřít dveře obchodu, tamhle. Mhm. Kámo, to bude veselé teraz. Já jdem pre kolu a ty mi kryj chrbát, jo? Potom jsou tvoje náboje. Kryj mi chrbát. Kámo. Musím se opět dostat a dát. Kde je šok? Prajcov! Kde si rezi? Tady, vedle tebe bojuju, bráko! Kamaráky, ty zombiťa, to jako, čo toto? Já to taky schytal, ale kryju tě! Já už mám ože skrytě, ležím na zemi. Tak mu pomoct za tebou! Pále! Kámo, já si musím healnout. Berem tu kolu a jdeme pryč. Já mám dvě HPčka, kámo, já keď umrem, tak jsem skončil. A nehovoriť. Nechoď tak rychle, nechoď tak rychle. Dojdi si kopa na zem. Takže by stříleli, tyvo. Kámo, tak ale vyhněte ma. To je zajatka, ty vole. To je za musím hýlnout. Berem tu kolu a berem roha. Sorry, kámo. Vy jste mrtvý, kde jste? Já mu jdem dát tu kolu, aby nám otvoril dvere. Jo, vy jste vepředu. Aha, já už nemám munici, brácho, už nemám to AKčka. Dobře, nevadí. Tak, byl jsem tu u tebe. Pouč mě vyhýluje. Zajnu kolu z toho jmenu nechci udívat, vidíš to? Kde seš? Tu jsem. Jste tamhle. Ty jsi přišel o život nebo co, abakazy? Bacha, tu běje čarodějnice, bacha na to. Poznám mojí katanu. Ty máš katanu? No ten meč, ne? Jsi se katana. Okay.
kámo, ale tohle je zrovna za mě. Ta karnička. Vážně, sorry, coach. Sorry. Oh yeah, that's what I'm talking about. Oh shit, that's not my fault. Kámo, ten kouč volá zabukovaný, že ten kouč umírá. Kocu. Hej, ty tady dostáváš, brácho, ale jak ti dál už? Kam už tak mě dali? Takhle, takhle, no mě tady nebude tě kaličit teammatea? Tak mě dávaj. Moje kapuč, dobře, pojď jdem do mé. Do teba. O, pomoz mi, abakazi, prosím, rychlo. Kde jsi, brácho? Nemám náboje! Kámo, ještě je boomer. Potřebujem zvednu! No tak to není dobré. Ach, můj lidi. No, jasné, že si jsme umřeli. Ty kokso! A jsme mrtví. A těsně predo mě. Já jsem potřeboval tvoju pomoc tam, brácho. Ale čak, já jsem tě nemohl odvinout, nemohl jsem lekarničku. No? Já si beru shotgunu nějakou. Já jsem nemohl lekarničku, nemohl jsem tě jak dvě. Kolik můžu mít těch lékárniček, prosím? Čo? Kolik můžu mít lékáren? Jednu, viď? Jednu. Ale mal jsem, vyhýluj se. Tak jdeme. Vyhýluj se. Na co čekaj? What are we waiting for? Let's go. Kámo, nešlo to tak lako, jak jsem si myslel. Reload. Bacha, tu jsme umřeli. Kámo, nedáváš tým zombíkom na jeden hit. Oni volá, čo museli spravit. Jinak, keď si šlo, tak zombi si padali na jeden hit. No jasné. Do nich minul celý zásobník. Tak otravný. Já žiju. Hey, I'm reloading. Počkej, tu ten je lek, bacha, boomer. Reloading. Boomer to dostal teď, jo. Tak. Kámo, to je intenzívna hra, toto ti to bude. To bude říká genocida. Bridge to the mall's blocked. We need to find another way. Molotov! Down here. Look out! Kámo! Tak ale vážně už! Tak tam je to zelený, víš? Tak ale mě to zabukoval zombík, má něco pustit. Don't shit yourself over this. Dobrý, stáváš? Jo. Stop squirming. I'm going to heal you. One of you fine gentlemen want to cover me while I heal? Oh, well, better now. Počkej, toto se bude hodit. Heads up! Tu ta mrcha. Ta kyselina je toxická. Velice. Fire coming! Juuu,
plavu ani zombíci. Bacha, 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 to pěš, pěš. No, pozri, koľko do neho som našel. Aj tak neskapal. Nevím, ty dva mi přijdou takový, že tam jenom na nás čumějí, bojujeme jenom my. No jasné. Žiješ abakazy? Jep. Jo. Ještě zatál, jo. Pozor, tady budou. Bacha z hora. Nemám náboje. Bacha, oj. Ne? Není náboje. Není si tu náboje. Kámo, pristávačku, oni s těmi zbraňami volá, čo dorobili. To není možné, aby si někdo týkal. Vykázne celý zásobník. A to obyčajné. To nevím, keď budu, keď budeme robiť bonusové koloty kokso alebo fighty, tak oné, čo to bude. Bonusový kolo, to je kde? Na, jak máš oné boss fighty? Jo. No, to sú vlastne boss fighty. Ono to ukazuje. Je adrenalín, je tu, vidíš, ten si zeberám. Reloading. Man, this place is quieter than a graveyard. Over the dumpster. Go! Baka. Incoming! Aha, pozri, ty kokso, nie a nie jedna jednu dvuku dole. Ale už! Reloading. Dobře. Pozor, yes. Tamhle byl nahoře. Zmetek. Pozor na tu kyselinu a bakazy, pozor. Ne. Kámo, Hunter to dostal do hlavy. Bacha, máme prikážky, než do toho strelíš. Ale rýš, rúbeš dole. Samozřejmě, jakmile vidím kalacha, ty akačko teraz, nesťem brokovnicu. Kam on mi stojí na tom akačku. Musím si zebrat ještě náboje. No jo, já tady jedu, podívej ty krve tady. Tady jsem jednou nechal. Kámo, oj, já se těbe normálně bacha. Oj, já se tě začnu zbát. Teďka ještě mají to zabat, nebo s tím to hrát. Do útoku! Dobro, ven tě, jaký zhora, ale to musíte to tam blázni. To dobrý. Co to tu je? Tak. Za tebou abakazy. Yep. Smuker ma chytěl. Ty hajzel. No tak ty, on ho rozstřelí, ty jo. Tak to jsem neviděl. Já jsem to chtěl vychutnat, ne? Počkej. Come on this way. Hills here. Kámo, zase se zabudil. Tady se schoval po schodách, nezapojí to. No pojď. Je
dostal si achievement za to, že robíš katanu. Já robím meč teď. No je dobré, ale nevyletěl ti achievement, na streame. Na streame. Kámo, on tu padá, dostal Faberu. Dobré. Jo, potřebuješ oživit, brácho? Nie, žijem. To bude lekárnička. Já mám prášky i lekárničku. Lekárnička se bude šikovat. Chce brát chromovanou brokovnici, on to nechce. Šetří si. Počkej, kde je ten samochod, ten byl nejlepší. Tak počkej, já se doplním a tady jsou lékárny, tak já si vezmu ještě jednu do zásoby. Jestli chceš, tady je jedna lékárnička, brácho. Měl si zebrat. Pojď tady, za mnou, tady. Tady je takhle, v tom rohu se podělej, no. Tak se vem. Já mám ještě i prášek, chápeš? A $400 za brokovnicu, ty vole, kladce brokovnice, ne? No. Kámo, čukec, kapěme asi 2 metry. To víš, žijeme v tržní ekonomice, abakazy, i zabíjení má svůj cenu. Však toto. Však toto. Teď to musíme udělat tady to. To není tak těžký. Ten z těch kolů zas. Pán Madovu, tak ale to oprosti dvere. Hle, jo, už mám ten laser, brácho, už mám to vylepšený mířidlo. Takže já jsem tě hovoril, ale samopal máš, ne? Jo, jo. No, tak na samopal to je. A je. Jde horda. Počkej, nestíhám tě, brácho. Čo, ty se teraz nestaril na jeden pre tu kolu, ty hlavně krimi oný zadek. Ty si mal zostať pri vchode, nevadí, ja ich skúsim oklamať, lebo to bude záhul teraz. A prvoradé je, čo sa musím dostať, je dostupná. Dostanem sa ven, keď je tu Chucky. Kámo, to je akože... No, super, mám 35 HP. Ja som o tom, vystrieľam aj. Got the cola, no? Kde je? Jasne. Zerem roha. Zerem roha. Prepíš, žiješ? Jo, já jsem tady v pohodě. Tak co? Kámo, zase robíme roha. Kde je ta cola? Neboj se. Kámo, jak je to otravné. Máme to, brácho? Ide mu to dať, nech sa s ním zadrhne. Blbnú tlačítka. Jo, je náš ranec to má. Yes. Kámo, já už jsem bez munice, brácho. Já mám ještě voláky 100 nábojů. Hey, I'm reloading. Aha, 100 nábojů, ale to se mi za chvíli. Dobře, dohodneme se takto, nebudeme jich provokovat. To bumera, no já. Kámo, Hunter, on nebo hubí skočil. Díky. A víš o tom, že si mi běhou rovno do rany?
Bacha, čarodějnice. No to nevím, já jsem se ti snažil zachránit, když ten tam na tebe skočil. Bacha, čarodějnice, je to. Bacha, čarodějnice, a čarodějnice. Co mi dal, brácho? Já jsem lovec na čarodějnice, na ono, na čaký. A rychle do cej v halze. Ty vole, je tu nějaká munice. Kašli na to, už jsme při cej v halze. Jsi tu? Počkej, já se healuju a tady mám nějakou krabičku. Kašli na to, však tu je oný, safe house. Okay. Položením zásobníku na zem můžete sdílet munici, aha. Tak pojďte. No pojď, já jsem safe house. Tak to vyhodím, protože nemám, aha. Jdeme. Everyone inside. Can't go no faster. Yep. Zavřeme dveře, pauza. Tady si vezmu munici už. Ty, já jsem byl nejhorší, brácho. No, jeden, jeden. Jsem moc teda nevytáhl teď, jo. Jeden. Teď mi to moc nešlo. Nevadí. Ježíš, nákupné středisko, tam tak nelubí. Ale nám docela pomohl, no. Ty jsi tady byl první, to. Tak nelubím nákupné no, středisko. No, aspoň, že lobec čarodějnicem teda, no. Já si tu vezmu munici. Idem na vecko, hned dojdem. Okay, so it's a little deserted. There might still be something deeper in. Yes. Oh yeah. Oh yeah. A little pick me up. To mi píše, někdo mi psal na Steamu. Hej, ale je u to, jo. Fragrance here. Neboj se. To by se mi zešla firebomba, ale... Počkej. Kámo. Dobré, já jsem hore už. Vidím, běhám okolo teba. Dobré, toto kde musíme ísť? Bože, toto nákupné stredisko tak nemám rád, toto nikdy nevím, kde mám ísť. Magnum here. Magnum here. To je Magnum až by si stále. Já už se cítím za váma. Bacha, hore je smoker. Kámo. A ten je zabukovaný. Výborně. Jako vážně. Ty už do mě jdou dva zásobníky z AKčka. Ty kocka, ještě do mě jdu kopat, no zry na to. Dobrý, stávat, bracho. Kámo, jakou šajbu mi dám, no, já jsem noce z prvého poschodě.
Reloading. Did you mean to do that? Cover me. I'm going to patch myself up. I can roll up a whole pizza right now. Right. To jako to jsem nečekal, ukáž. All right, weapons. All right, weapons. A to není žádná pipe bomba ani onej. Čo je to? Oh, pipe bomba, vzpomeň čerta. Dočka, nechod tam, nechod tam, nechod tam. Reloading, reloading. Tento pohled se nikdy neomrzí. Dobře, abakazy. I hear one of those spitting things. Kámo, on se schovává. Jeden, dva, tři, čtyři, čtyři, to vyjeme na schovávání. Máme hněď. To muselo bolet. Dole, je to vyčistit to. Jsem tu, jsem tu. Se podívat. Dobré, tu je slepé místo, tu moc toho jakože musím se vrátit. Nemůžem, dobré. Dávaj potom bacha, ty tuličky luba vybiehať aj zóny. Z boku. Haj z boku. Čisto? Tam zase nikto. Tam, když dver, tak jsem v ťahu. Bacha hore. A pozor. Nahoře je smoker. No, bow smoker. Juuu, čau tě hodně. No, a teraz bude otázné, a lékař nič to bere. Nemám oné municiu, tak jsem pěknej prdeli. Počkej, to si bereme. Zebral si ho? Tak. Jo. Dobré. Pojď, a tady je to. Over this door. A za roší, já potřebuji kvěr. Aha, toto jsem nechcel, ale nevadí. Počkej, čo ani tady to snad nedá ísť. Počkej, kde jsem to? A? Jasné, taky mi skočil do papulí rovno. Neboj se, byl jsem hned za tebou, kryl jsem ti záda, brácho. Díky. Jdeme dolů. Nelubím hrát suce zbraně, bože, proč to zabili z našich. Ježiš, si tady jich jedno, to bude, řeš si to. Hetka. Počkej, jsem volal čeště. A, náboje, pojď si zebrat. Mám lékárničku, má... Jsou tu náboje někde, kde? Ne, za tebou od otca. Jo. Beru. Já jsem si mohl nehať jen tu, ah, nevadí. Bacha na týchto hajzloch. Kámo, jak mu luskla hlava, fuj. Je tu někdo? Počkej, čo je tu také dobré? A nemůžem. A jdeme čuleky sem. Kámo, horda. Paka. My musíme zvipnout do ní. Počkej, já mám tady tu pistolinu. Musíme to jim zvipnout. No jinak skapem. Kámo, nechci ma pustit. Musím si dát lékárničku. Čo je ještě? Smoker ma drží. Kravo. Kámo, 3 HPčka, no jasné. Jako dvihne máš vlado. Berem roha, berem roha. Musíme se vyhybovat. A repič, tam poho? Tež už nemá moc poho. Kámo, tak táto zbranku bolo, že... No,
A Hunter, super. Kámo, tak je utravný. We have to turn off that alarm. Čo za kdo? No, super. Kdo tam umřel nahoře? Super. Kdo umřel nahoře? To si ty abakazy? Já jsem umřel. Lebo ma chytil smoker a došla tam menšia horda, víš? Tak tobě probijem, brácho, jestli to půjde. Já se za chvíli spavním, ale to je, že nevím kde. Nič len, dostan se do té místnosti. Já tam tě neoživím. A těba chytil smoker, fajn. Chytil mě smoker. Tak doufám, že něco udělají teda, protože... Kámo, ten smoker pochytal všetkých. A jsme všichni mrtví. A jede se všichni. A jede ďalšia horda, čiže nevydrží, no. Kula, tak jim neprokustím teď. Pokud to nevypne, tam bude vazovat zombie, protože není šance. A já nemám munici, ty vole, ještě mě vzal smoker, bráku. Já jsem neměl pistole nic. A my byli mrtví. To byla to dobrá genocídka, no. Ach jo, zase jenom od začátku. A teraz jsem samopálně vyměním, ale rozmýšlám, či se bude jakáčko, ale ne. I still say we should check it out. Akáčko je nejlepší tady. Když máš ten laser, tak je úplně skvělý. Ale já teda ze začátku, protože tam vzadu to je hodně drsný, tak já půjdu nejdřív jakoby s tím. Jdeme? Počkej. Oh yeah. Nebola tam fajn bomba, alebo molotov, nevšiml jsem si, teďka jdem pozrieť. Nějaká bomba tam byla, myslím. Repi, ale... poď sem. Volá, čo ti ukážem. Poď sem, poď do oného. Do safe house. No. Poď do safe house. Zeber si tyto náboje a uvidíš se srandu do pištoli. Máš? Explozivní. Víš, jaká je to sranda? Sleduj, dočkaj, sleduj. Reloading. Aha. Normálně ho roztrhaná. To si nechám tam nakonec, no. Na maděru. Tady půjdu s mačetkou. A ještě jsou jedný, ale ty jsou výbušné. Tak sakra, krypně vrátko trošku. Kde jsi? Ne, to ten Alice, víš? On mi šel do záda. Kámo, jako toto vážně, střílal jsem do Huntera, skočil ti mi do huby zad. Zvukte. Toto jakože... Vidíš? No, super. Alice je mrtvej. Abakazi, pojď, já tě ošetřím. Počkej, smoker tu běhá. Smoker tu běhá, nelubí se mi to. Ty jsi ošetřený, Abakaz? Yep. Jo. Počkej, tu sa smoker schoval. Reloading.
Dark Hunter, já to god možem. Kámo. Ty vole, já dostal, hej, bráku, dostávám hodně. Pozostavím. Díky. Já jsem teď dostal dobře. Čarodějnice, pozor, slyším, jak řve. Oči moje. Tu je přede mnou. Nasral jsem ji. Nasral jsem ji. Je dole. Kámo, to se není jako. Čo sa tu... Ja to tu zabuku a voláču. Já se musím vyhýlovat. Jsem dotal pořádně. Musíme najít někde lékárny a bakazy. Kouzbuje? Prakticky. Vem si, jestli potřebuješ. Ne, čo jsem si zebral. Nepotřebujem. Zeber si ty. Ok, já si je vzal, viď? Co tu on dítí zombaku? Pozor, někde tady slyším toho, co vybuchuje. Tady nie. Počkej, jde teraz. Kade? Moje mačeta je skrvavená. Pojď, Abakazy, pojď. Hledám východ. Jsem normálně zabudl zase, kde to bylo. Nevíš, kde to bylo? Počkej, toto asi nie. Ježiši! Kde jsi? O, díky kouči. Ne, já jsem tady. Kurník, ty voláko, počertoch, málo lekárniček. Náš umřel. No, tak není jsou lekárničky, bohužel. Já mám prášky, brácho, jestli potřebuješ. A nepotřebujem, potřebuje to asi on, Jelis. Down this escalator. Second pistol. Let's go through here. Kde to bolo? Kde to bolo? Oživuju Alice. Sure thing. Hard, I don't mean to be cruel to myself. Dal jsem ti ty prášky, brácho. Oh, děkuji. To bylo molotov, vole. Mama told me not to play with fire. A čo,
Počkej. Máš plambovaných zombíkov. Kámo, normálně nevím trafiť, kde se to vidí, proč? Tady nejde vidět skoro nic, no, máš jenom takovýto světýlko před sebe. Aha. Kámo, nemám rád tuto lokaci, nemám absolutně rád tuto lokaci, už jenom na obchodní dom. Kámo, keď sme sa čo dostali pri safe house, a ja tu safe house, ale nie ten, čo potrebujeme. A som tu tu nápoje. Tady je začátek, ne, brácho? Aj, poď si zebrať nápoje, dobre to bude. Tak ja som kosil tým, veď? Jakoby ja som kosil mačetou, takže. Takže to môžeme všetko prejsť znova. Nevadí, náboj sa hodia. Všetko znova. Na figu, kde sa tam ide? Nemám rád tento obchodný dom, hovorím, tuto absolútne nevím. Smrad. No. We have guns here. Kde to bylo? Toto nie. A Bakazi, kde jsi? Tu jsem dole. Jo. Čo je to tam? Brokovnica, to nechcem. No, kámo, mne moc života neostává. Nenájdem. Já mám 58. Alice je taky skoro mrtvej. Počkej. Tu je ta plúvajúca lady, volade. Dávaj bacha, na, tam je, volade. Jak si? Nie, to je slepá ulička. Já už musím jít s bouchačkou, protože mám jenom 30 HP. A já mám 25. Bože, padla mi hra. Normálně má výhodu. Co se stalo? Normálně mi padla na plochu hra. Careful. I can hear a boomer. Nikoho tu nevidím, brácho. Kámo. Jsi tu, Abakazi, jo? Já tu dobrý. Jsem. Kde se jde, ty kokso, já normálně nevím. A není tady něco jako mapka? M jako map? Nie, není tu nič. Ne, není. Tabulátor, tam vidím jenom hráče, aha. No to bolo na boku také, jak ti poviem, také dvere ze šikma. Kámo, ja keď čo nenájdem heal, ja som v ťahu. Budem musieť pozrieť potom, keď toto dohráme, jak je to nastavené, či to nie je nastavené na experta. Jo. Lebo ja som predtým volal čo testoval, víš, či som to nezabudol nastaviť na normál. Jasné. Jeden vám chtěl dozad, tak jsem se o to postaral. Yep. A tu je to, hore na poschodí to bylo. Pojď sem. Dobré. Nemám rád tuto lokaci, absolutně. Jsi tu? Takže tady jdeme ven, jo? Nebo jak? Jo. Reloading. Don't be shooting me. Alright, weapons! Akačko, tak to si nechám smoker to dostat do papuli rovno. Kámo, ty robíš prdel.
Co se ti stalo, brácho? Jej, pomýlil jsem si strany. Search those rooms. Maybe something we can use. Kámo, ty smoker. Lékárničky! Potřebujem také, jestli tu je jedna. Aj dve. I need this. Pojď ti zebrat. Cover me. I'm going to patch myself up. Ty nubové nemusí žít, důležité je, že žijeme my. A batane. Jelá. Já píšička za sami o sebe. Potom bacha, budeme tu mať oné. Veľo zábavy, veľo zábavy budeme mať. Počkajte sa, ide sa. Já jsem nechtěl nechat překvapku za zádama, víš, tak jsem ještě pročíst ty dveře, co tam byly. Ne, ne, tam je ten sliz hnusnej. Počkej, ale ty rozkol... Ten Alice je mrtvej. Jakže je mrtvý? Nevím. Kedy jsme ho ztratili? Tady jsme byli, ne? Aha. Weapons over here! Oh, Alice. Tady se to jde ven. Tady to se jde ven. Kámo, jak pěkně! Tak ale skočí mimo mě a potom se otočí a skočí mi do křídla. Kokso. Já aby... jsem byl hned za tebou. Aby jsme tuto lokaci uspravili, lebo neznáš. Nic, berem roha. Jdem to poradit. Nebudem sa s nimi ani zapodievať vôbec. Na to seré, že to musím všetko obehnúť. Poď Repi, kašli na to, nebojuj tam. Poď hore. No jasne, super. A som v ťahu. Daj ho dole, daj ho dole, ty mňa! Je Hunter. Alarm ve třetím patře musíme vypnout. No ano. Já se tam najprv musím dostat samozřejmě. Hunter, výborně, zase! Já to kašlím toto. Hej, ale já už to taky nedávám, brácho. Mě chytil smukr a tam ten mi nepomůže. Počkej. Jsme mrtví. Mohl se nabít, je to vlastně. A já už jsem zase bez munice, vole. Máme tu Elisa, snaží se dostat ven, takže... Chvíločku si tam počká ještě. Jaký plyn tady je, nebo co? Kámo, je to možné? Já jsem ti pomohl, neboj. Vypni to do svatého, lebo vážně nervy mám. Vidíš, zachránil jsem Abakas. Díky, kámo, ale už mám jenom nemám HPčko. No tak jsem si musel vzít jinou bouchačku, brachu. Ale mám 33 HPček. Exit, tak jdem. Exit, no, mám takého tušaka, že daleko to cez ten exit nedostaneme, lebo já mám len jedno HPčko a keď to jedno HPčko dojde můj, tak jsem vťahu. Dočkaj, nechod tam, hýbaj odtal. Au. Dobrá. Back down the stairs. Kámo, já jsem nějaký zpomalený, kde mám jedno HP. Peter Krčula, kolikrát jsem tuto hru dohrál? Hral ty 15 razy. Ale to ne, pomůžte mi někdo rychle! To jsem hrál solo. Don't worry. Fajnovo.
lékárnička, alebo pirule, to je jedno. Kámo, já mám 24 hápek, bráchu. Už koliko jich je tam? Když toto prežijeme, tak to bude dobré. Normálně zpomalený. Nemůžem s jedným HPčkem. To bylo. Mám jenom 10 HP. No, tak je na čas se dostat hore. Kámo, ležím na jeden hit. Pacha, plůvají ta lady. Pojď hore. Tak mám jenom dvě hápka. Boomer je tu, bacha. No, tu, čo je? Obkal. No, výborně. Pojď hore na poschodí. No, ještě mě hápnu do skutku. Já už se nehejbu ani, bráku. Dohrali jsme. Kámo, zase kusek od sebe hápnu. To není možné toto. In case anyone is wondering, I'm about to die. Looks like a safe room up ahead. Okay, I'm going down. Yes, there's one. I need some help. Ready, žiješ? Dobre, dávaj, ber roha do oného. Kasi na nich. Kasi na nich, ber roha do oného. Do tej vazu. Nebo nutně lékárničku. Ubírá, ubrá mi to HP. Tu máme safe house. Kámo. Toto bylo len tak tak. Zápalné střelivo. Hele, budeme mít zápalnou munici, brácho. No tomu ver. Hezky jsem to dal, hezky jsem to dal, brácho. To pozrím. Ti říkám, že teďkon mi to šlo, tady ten round. To jsem to kostil jedno za druhým. Explozivní střelivo. Musím pozrieť, jak je to nastavený, či tam není ten expert. No jasný, 47 všecko a já potřebuju ty lékárničky hlavně. Že si jednu dáme. Zdá se to ty rozprostavit. Tak jdeme? Můžeme připravit, brácho? Čekaj, my dáme takovou pauzičku na kávičku, co ti na to? Teď? No a kedy? Já nevím, tak dohrajem tady to a pak si udělej kafa, ne? Tak dáme. Už ma prdel boli. Neobsedím dlho, víš? Teď jsme v tom nejlepším, a teď máme ten azrov těch kilů a všechno. Toto jsem nechcel. Máme všecko, lékárničky. Máš tam lékárničku, Vlade? Nemáme lékárničky. Já mám jednu, já jsem nevěděl, že potřebuješ, pojď. Ale nie, jakože já mám... Ale to je volačo špatný. Ty já jsem se healnul, sorry. Nechtíc. Pohode. Špatný tlačítko. Ale to je volačo špatný, kámo, lebo však ani coach není healnutý. A jinak je tu bývali normálne, oné lékárničky. Prečo si nešiel sem, tady to sa nejde. Tam byly tři. Jednu jsem vzal já. No. Kámo, tak toto bude víš jaký level. Toto víš, že to nedostane to smrdel. Pod do výťahu, kašli naň pod do výťahu. Idem, idem, bráku, já jsem si tady udělal pár kilů. Krycí palbu. Dobrý. Musíte doplnit benzín v autě. Musíme dát benzín, brácho. Benzín tu máš a děl budu, kámo. Tak tohle bude drž.
Kámo, 13! Však tam malo být lenostem, ty kokso. Kanistry za náma. Já vím, tu kanistry máš všade. Ale to budeme muset rozdělit, kdo kde pojde, víš? Toto bude rychlo do auta. To bude záhu. Lékárničko, náboje máš tu. Jop. Tu je lékárnička, brácho. Za mnou. Už jsi sebral kout. Pomozte mi někdo. Hej, ale pomozte mi. Má tam kuhať. Tak do rytě, jak se ocelí hávka, ty vole. On mi není schopný pomoct, ty vole. Ten kouk postranej. Kámo, to bude muset stíhat toto. Janko, čo si sa pýtal? Nechápem. Lebo neukázalo tu správu vôbec. Já bych vodil tím autem, jestli můžem. No tak můžeš, ale ne teď. Kámo! Za toho musíme natankovat, víš? My jsme to tu zatím vyčistili, brácho. Kámo, 13. Jdu hledat benzín. Ještě 10. A já mám zbraň, s kterou jsem vůbec není spokojný. Může to být? Stop, guys. I have to heal. Vlastně, jako teraz jsem se nahyduval a jako co to tak? Here comes some boomer bow. Heads up, bile incoming. Hunter's got that. Ty poste mi. Ne, já jsem mrtvej, vole. To nejde. To je dobrý, že mě zachrání. Yes. I got this one. Yes. Ty krávo. Tak co mu jebe, co to po mně hodil, bo? Kameň. Nový zombíci. Je, tento je najhorší. Teď mám ten kanistr, když jsem umřel. Já jsem čal. Nemám ho. Je to velký kanistr. Kámo, ale tak. Kámo, ty naděláš kravalskou brokovnicu, ale dobrá broka je. Rebi, pohode? No, není to v pohodě, ale ubývají mi hápka, potřebuji lékárničku. Lékárničku máš všade na okolo, volá to mi zebra benzín, nebo si... Janko, zbytečně mi píšeš na Discord, nemám čas čítat Discord teraz. Kámo, to je režba do toho. Ty jsi mrtvý? Ne.
Pokusím se dojít pro další kanistr, brácho. Jasné, zase jsem byl. Healing. Cover me. Nahoře nic není, brácho. Tam, kde všecko, co svítí to bílé, tak to neber. Kámo, však tu je horda za hordu. Proč jdou za mnou? Já tady hledám kanistry, to. Mám kanistr, bráško, takže můžu zase doplnit. Víš, jak to robím já? Já to robím tak, že všetky si nahážem. Všetky si nahážem dole a oné. Potom mi dole pozbíram. Ty to mi krej tu cestu, hoši. Já dostávám na frak. Au. Ty jsi mrtvý? Ano. Jo. Já jsem ťahu zas. Ty pičo, já to prostě nedonesu, ty vole. Kde jsi, brácho? Ty jsi mrtvý. No, tak já jsem mrtvý, ano. Už dávno. Kurník, mi to tu seká všecko. Ty vole, tak mě ale musíte krej do píči, protože já to tady neudělám jako bez toho. Tu vole. Nevím, repi, tak jsem vyzal, že vole, že ten špatný nastavil. A už mi zbylo. Ach jo. To jsou postily, ty vole. Tak mě uživ, blbule! Číka se. Ježiši Maria, ty píču. Není tam lékárnička, nikde? Ne. Já leju ten benzín, ale nevím, jestli ještě potřebujem, ty vole. Potřebujem, tady že umřem, ho, brácho. Máme 7 a potřebujeme 13. Ty jsme skoro mrtví. No já už jsem dead. To nejde, to nejde. To chce hrát s týmu, prostě jako všechny 4, víš? To není před dvoch. Jsem mrtvý. Protože ty dva nedělají prakticky nic. Oni na tebe koukají, jak tě tam zabíjej, vole. Nic